Ze žmolku si nic nedělej, maminko. Ty žmolky ti udělají dobře. Moryne uslepic. Už mi říkáte po třetí, že je Morín uslepic. Vy chcete udělat světový rekord v říkání věty Morín uslepic? Na co je novýho? Je mi nějak špatný od žaludku. A to bylo ve chvíli, kdy jsem vůbec netušil, že královna krásy z Lína teprve přijde. Já jsem vám to připravil i se lžící. Tady máte.